Já už na vás tluču půl hodiny a vy furt nic. I to jsou rány. Tluču, to jsou rány. Nevíte, kdo přitom má spát. Nevím. No já přeci, ergot já. Přeci, ergot, ergot já. No a proč na mě křičíte? To jste nějaký inteligent. Člověče, že byste hulákal taky. Vy vám taky někdo mlátil do zdi. Člověče, netvařte se, jako kdybyste nevěděl, o co jde. No, to přeci každý civilizovaný člověk ví, že když tluče. A někdo na něj zatluče. Že na něj tluče proto, aby netlouk. Jo, ale v noci. Ve dne nebo v noci. Každý normální člověk přeci ví, že když slyší takové zabouchání na zeď, že to znamená klid. No tomuhle bouchání přeci rozumí každý magor, ne? No já jsem bouchal. No to prvé, ale teď jsi bouchal. Ježišmarja, teď jsem bouchal. Teď jsem bouchal, ale taky na něho. A jak já to mám vědět, prosím tě? No protože ti to říkám. No teďko mi to říkáš, ale to jsem nemohla vědět, když jsem byla vedle, že boukáš na něho, když jsi boukal na mě. Ježiš. No ale budit lidi, pane, na to jste macher. To je umění, pane. Pána, tohle když je umění, tak to já budu pana Vrhanská.